Proč se obcím zatím nedaří čerpat evropské peníze a státu tak hrozí pokuta? Kromě toho, že stavba kanalizace a čističky je zdlouhavý projekt, je tu ještě jeden důvod. Evropskou komisi vyděsilo, že českomoravské obce předaly provozování vodovodů a kanalizací soukromým firmám a že se tak na desítky let zbavili výdělků i kontroly. Evropská komise už od roku 2004 upozorňovala na to, že provozní smlouvy jsou nastaveny ve velký neprospěch vlastníků těch vodohospodářských sítí, což byly obce, protože vlastně ve velkém nepoměru šly ty prostředky s provozovatelům, což byly soukromé firmy. Budování nových sítí totiž zůstalo problémem obcí a provozovatele, tedy vodohospodářské firmy, nezajímá. Evropská unie chce dotovat jen ty obce, které prokáží, že se jim investice do nového potrubí poměrně rychle vrátí, třeba z nájmu od soukromých provozovatelů. Jenže provozovatelé mají v jednotlivých krajích monopol a proto je jen na nich, jestli na zvýšení nájmu přistoupí. Všechny popsané jevy se promítají do ceny vodného a stočného, která každým rokem roste. Závěrem ještě pohled do studie Transparency International. Podle studie odteklo ze zisků z privatizovaných vodáren nejméně 9 miliard korun. Kdybychom byli my v této chvíli akcionáři, pokud bychom to uměli dělat tak, jak ti stávající, tak ty ceny, které jsou v této chvíli za vodné, stočné, by umožnily obcím z dividend dělat spoustu investičních akcí ve městě. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě a proč s ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.